To víme, totální brikule teda. Hej, výlety, už jsme tady máme tak 30 proher, ne, za sebou. Kaž. Ještě, když byla výhra prohra, tak prohra, to bylo ještě dobrý. Právě, a teďka prohra. Ten win rate 50. Kde přijde tam to, že bude mě výhra. Co to je to Ečko, to je jak brutální. Já si myslím, že to je hraní mstem, takže musíme změnit úplně od začátku. Takže já vezmu Katary. To je celá změna, no. Čím ta není úplně změna? Ne. Vůbec. Ček to vyšku vycházel. Kromě toho, že jsme prohráli, tak jo. Jo. Ne, dobrý, klid asi nech. To nechci, fuj. Fuj. Píče, klid je neporazitelný. Mám vzít Jhina nebo Jinx? Proti Kledovi, co by tak porazil Kleda? Tak to jim na Lafa. Jhina nebo Jinx? Co mi co říkáš na Lafa, ne OP? Hej, Jhina, jo, Jhina nebo Jinx? OK. Kole, říkali jsme změnit hru, takže teďka jsi dělal dobře. To je pravda, hraju poprvé tak za 3 roky. A do prdele. Ale zjel jsem hru. A to jako od A do Z. To bratka, tady nebudu, jdu na zpátky na svou starou lineu. Protože... Play, oh my god, you're really good player. Trello. Sorry. Dobrý, you love him. Where's my team? Okay? No team, okay. You are here! Where is my team? No. Where is my team? I need team! Where is my team? Ask? Okay. I'm three solo. All day. You are dead. Deck me. Where is my team? Coming! For you noobs! Yes! Noobs. Yes! Let's no it's report. Okay, you are next. Yes, what? Oh shit, oh yes. Let's kill him. Okay. Let's kill him. Okay. Destroy. No. Oh, oh shit! What the fuck? Sorry, but I'm sniper. American. No sniper. You are not, you are idiot. Yeah. No, I don't death. I kill him. All. Not bad. But you know that you don't know. Yes, I know. There's two at one. Okay, so let's play this. Call him my AP. Zero. Easy win. Killed Gladys fucking move. Okay, I kill... Yasuo? No, I kill Glad. Yes, that's... Shit! It's really fast! Kill him! Yes, that's fast beach. Yes, check! Jump! On this beach! Yes, I kill him! Kill this fucking beach! Destroy him! Oh my god! Kill him! You're fucking really good! That's not a joke! Now he's dead, buddy. I win this game.
To je Honza, pustí v trojere tenhle týk. I'm good this game, I'm a really good player. Hehehe, jim, to je,